Hezký den. Před námi je další díl Opavského expresu. Jsme rádi, že jste s námi. Na městském hřbitově a v městských sadech mají lidé k dispozici nové informační tabule. Mladí cukráři si zasoutěžili v prestižním Marlenka Cupu a školáci z Opavska se už po třetí utkali v trojboji. V městských sadech byly nainstalovány nové informační panely. Nahradili původní tři, na kterých se už podepsal zub času. Čtvrtý se do sadu přesunul z Kolofíkova nábřeží, kde ho lidé moc nevyužívali. Opavané i návštěvníci městských sadů mají k dispozici nové informační panely. Jde o orientační mapy, na kterých jsou zobrazeny návrhy na pět různě dlouhých běžeckých tras. Mají název po významných osobnostech, například paní Kratochvílové, to máme vyznačenou stovečku, takže si sprinteři mohou vyzkoušet, za kolik zaběhnou, anebo po purkmistru panu Johanu Josefu Šeslerovi, který se v podstatě zasloužil o založení městských sadů, tak máme tematickou trasu pojmenovanou podle něho. Máme i další, tak se přijďte přesvědčit a vyzkoušet si. Nové orientační mapy najdete mimo jiné u víceúčelové haly v blízkosti skateparku, u restaurace na Střelnici a také tady u nové lávky přes řeku Opavu. Čtvrtá je nainstalována u fotbalového klubu SFC Opava naproti Park hotelu. Cedule jsou ve stejném designu jako panely u Stříbrného jezera. Kromě běžeckých tras jsou na nich i informace například o tom, jaká jsou pravidla chování bruslaře na inline stezce. Je tam například i QR kód, který vás proklikne na nově vzniknuvší běžeckou aplikaci, kde si budou moci Opavané ukládat své běžecké trasy a inspirovat tím ostatní. Jsou tam i návrhy na běžecké trasy v parku, takže ti, kteří nejsou znalí místních poměrů, se mohou klidně proběhnout podle vytyčených tras. Další nová informační cedule byla nainstalována i na městském hřbitově. Cedule na městském hřbitově je úplně nový počin, nikdy tam žádná taková nebyla. Inspirovali jsme se i v jiných městech, kde jsou cedule už hřbitovu, kde jsou napsány významné osobnosti. Udělali jsme to podobně a vybrali jsme 30 zajímavých a významných osobností z kulturního, politického a veřejného života a pak jsme vybrali 30 dalších architektonicky zajímavých hrobů. Návštěvníci tak snadněji najdou hrob například po zakladateli firmy Fidor Kašparu Fidorovi nebo po podnikateli Maxu Bredovi, aniž by po hřbitově bloudili. Samozřejmě těch osobností je daleko více, takže na ceduli najdou lidé i QR kód a odkaz, kde se mohou na webových stránkách města najít informace, jednak bližší informace o těchto osobnostech plus informace o dalších osobnostech, které jsou na hřbitově pohřbeny. Město chce do budoucna zmapovat i zajímavé osobnosti i na dalších městských hřbitovech, jako například v Kateřinkách nebo Kylšovicích. Soutěž pro mladé cukráře Marlenka Cup v Opavě už má svou historii a prestiž. Je o ní velký zájem i z toho důvodu, že je pro žáky cukrářského oboru velmi motivující předvést veřejnosti své umění. Marlenka Cup v Opavě, kterou každým rokem pořádá Střední škola hotelnictví a služeb a Vyšší odborná škola Opava, má už mezi cukráři velmi dobrou pověst. Už to má svou tradici, sedmý ročník, díky covidu jeden ročník byl vynechaný, takže setkávají se žáci odborných škol, kde je vyučován obor cukrář a zaštiťuje celou akci Marlenka společně s Moravskoslezským krajem. Jak to vypadá s cukráři v našem regionu? Jestli myslíte zájem o obor cukrář, tak ten je každoročně nebývalý. Musíme dokonce zájemce odmítat a tak je tomu podobně i na ostatních školách, které jsou dneska účastny. Předpokládám, že je to tříletý obor se závěrečnými zkouškami. Jaká je poté uplatnitelnost těch vašich absolventů? Úspěšnost u závěrečných zkoušek samozřejmě závisí na vykonání písemné, praktické a ústní části tříletého oboru. A žáci mají jednak možnost nastoupit přímo do zaměstnání, anebo někteří si mohou ještě doplnit maturitní vzdělávání nástavovým studiem. Co se týká uplatnitelnosti, tak je to jako ve všech oborech, po šikovných žácích je poptávka. Ale zpět k soutěži. Jejím stabilním partnerem je Frýdesko-Místecká společnost Marlenka. Je to taková podpora toho oboru cukrářství. Je jako prvoplánově je to přinést radost, motivovat ty studenty, aby je to i trošku bavilo. Samozřejmě, když je to takové soutěživější, tak je to vždycky zábavnější to učení. A pokud nám to něco v budoucnu přinese, jestli po té stránce zaměstnanecké, to uvidíme. To jako není prvoplánově náš plán a uvidíme, no, snad hlavně, aby to přineslo radost.
Zadáním letošního ročníku byl desert à la sachr. No sachrův dort, ten má úplně specifika, ale ty naše dezerty mají mít obsah, velký obsah čokolády a kakaové hmoty a potom mají připravit si vlastní náplně, nepoužívat polotovary. Hodnotíte finální výrobek, jeho chuť, vzhled a tak dále, co hodnotíte tady u soutěžících při té jejich práci? Čistotu pracoviště a přístup a připravenost. Teď jsme tam zrovna třeba řešili s tím jedním soutěžícím to, že si měl špatně rozložené talíře. Že vlastně ten nejvzdálenější dodělával jakoby poslední, přitom si to měl rozložit jinak, aby si nezhroutil celý ty ozdoby. Já jsem přijela ze střední školy profesora Zdeňka Matějíčka a přihlásila jsem se, protože jsem chtěla vyzkoušet něco nového a zažít něco, co se nedá jen tak popsat. Je to hodně rychlý 40 minut? Je to hodně rychlý 40 minut. Seběhlo to strašně rychle, neměla jsem vlastně čas vnímat nic jiného než jenom sebe a svoji práci. Byly to nervy? Byly hodně velké. Co bylo nejtěžší? Asi jako uřídit ten čas a hlavně potom, když splotnou jsem jako na začátku hodně soupeřila, protože mi vlastně vůbec nešla a potom se mi krém hodně zhoustl, takže to bylo hodně těžké. Školáci z Opavska se už po třetí utkali v trojboji. Soutěž ve třech disciplínách na veslařském, cyklistickém a běžkařském trenažéru uspořádalo Středisko volného času Opava a určena byla žákům 8. a 9. tříd. Na 200 žáků základních škol z Opavska se zapojilo do třetího ročníku trojboje a pořádně si dali do těla. V co nejkratším čase museli zvládnout 3,5 kilometru na třech různých posilovacích trenažérech. Tady za námi je skier, je to běžkařský trenažér. Děcka na tom jedou 500 metrů. Nezdá se tohle, je to opravdu makačka, je to podobný způsob jízdy jak na klasických běžkách. Dále tady máme veslářský trenažér, veslo klasické a na něm jedou kilometr. A poslední je jako je nejhorší asi pro mě alespoň, to je airbike, kolo. A je takový pekelný stroj, že tam si musím bakat i rukama i nohama. Ale jak vidíte dneska, všichni si to tady užívají. Máme tady finále a myslím, to parádní atmosféra. Cílem tohle projektu je, aby jsme zapojili ideálně celé třídy, nejenom sportovce, není to pro výběrové děti, je to prostě pro všechny. Aby si zkusili tři základní vlastně stroje, jak každý si to může odjet podle svého maxima. A chceme to pojmout tak, aby to bylo jako team building pro ty školy a pro ty třídy. Máme letos třetí ročník a každý rok se zlepšují, jsou šikovnější, takže já jsem z toho samozřejmě nadšený. Nejdříve si školáci všechny stroje vyzkoušeli pod dohledem trenéra. V samotných závodech si pak mohli určit pořadí cvičení na jednotlivých strojích. Do finále postoupilo 40 nejlepších chlapců a dívek. Bylo to velmi náročné. Snažili jsme se všichni i nové škola a myslím si, že jsme podali hodně dobré výkony. Já si myslím, že ten airbike byl nejnáročnější. Protože mi úplně stuhly ruce a všechno potom. Dal jsem si to jako první, ať mám potom větší jako síly na to. Mně se to tu líbí hodně, že jako všichni tu děláme něco a je to jako makačka a nejhorší pro mě byly asi vesla a to běžky. Ale i ty kola jsou jako těžký, ale dá se. Je to úplně super, zapokovala bych si to. Je to náročné dost, jako asi už bych do toho znovu nešel, já už bych to asi nezvládl. A nejtěžší je asi určitě to kolo, to je jako úplně strašné. Ti nejlepší si z trojboje odnesli poháry, medaile i věcné ceny. Soutěž v trojboji nám ukončila dnešní Opavský Express. Další díl nabídneme v sobotu. Na viděnou příště.